Je středa 16. října a za několik okamžiků dojde ke slavnostnímu předání rekonstruované školní kuchyně. S kamerou jsme samozřejmě na místě. Já vás všechny srdečně vítám. Kdybychom dnes chtěli a velmi rádi slavnostně otevřít nově zrekonstruovaný gastropravoz naší školní kuchyně. Jsme nejen teda obměňovali gastrozařízení, ale vzali jsme to z jedné vody na čisto od sklepu až po tuto techniku. Já jsem strašně rád, že se to podařilo zrealizovat, protože ten stav té kuchyně už nebyl úplně ideální. A v této souvislosti a při této příležitosti bych chtěl opravdu velmi poděkovat všem, kteří se na té realizaci podíleli. Ať už to byla zhotovitelská firma Dřevotvar, která teda musím smeknout, to zvládla v šibeničním termínu, kdy začínali s pracemi koncem června a 16. září už naše kuchařky vařily. Samozřejmě i subdodavatelé, společnost InGastro a mnozí další. I jim patří velký dík. A dále pochopitelně provozním zaměstnancům, kteří to také neměli jednoduché. Všem, kteří nám nad rámec pomáhali, když jsme měli a zajišťovali jsme provizorní stravování. Především teda základní školy Mladá Božice, která zajišťovala stravování pro naše prvostupňáky. Těm starším jsme dováželi obědy z tábora. Myslím si, že těch 14 dní na začátek školního roku to pro děti, jak pro ty menší, tak pro ty větší, kteří se chodili stravovat do kulturního domu, byl zážitek a jsem strašně rád, že tohle to všechno z těch provozních důvodů jsme zvládli bez nějakých větších komplikací. Když to vemu trošku ze široka od roku 2020, dělal jsem si takovou lehkou statistiku do současnosti, co se týká investic, tak město jako zřizovatel do základní školy investovalo za tohle období takřka 30 milionů korun, což si myslím, že není rozhodně málo. Jedna z největších investic vlastně byly 3 nové odborné učebny, výměna oken, odhlučnění jídelny a tak dále. Ale suverénně největší investice je právě tahleta, která činí přes 15 milionů. A pochopitelně je naprosto na místě poděkovat i zástupci Jihočeského kraje, protože jsme 3 miliony dostali z Krajského investičního fondu, peníze nám samozřejmě pomohly a druhou dotaci, kterou jsme získali, byla z Ministerstva životního prostředí na energetické úspory právě toho gastroprovozu a ta dotace činí 2,4 milionu korun. Takže i díky těmto prostředkům jsme celou tu akci mohli zrealizovat a můžeme tady dnes stát a věřím, že obdivovat prostory naší nové školní kuchyně. Že ještě jednou opravdu všem, kteří se podíleli, moc děkuji a nyní bych předal slovo paní ředitelce. Tak dámy a pánové, já vás srdečně vítám v prostorách naší základní školy, můžeme říct téměř nově zrekonstruované a pan starosta už vyjádřil téměř vše, co bylo potřeba říci, takže na mě zbývá poděkovat zřizovateli a městu Chýnov, tedy panu starostovi, za to, že jak jste slyšeli za poslední roky investoval do naší školy mnoho milionů korun, které přispěly k tomu, abychom se tady my všichni, děti, dospělí, i vy, když přijdete na návštěvu, cítili výrazně lépe. Velký dík ale potom patří všem mým kolegům a kolegyním, panu zástupci a paní zástupkyni, protože ten konec školního roku i začátek toho nového byl pro nás poměrně náročný, organizačně náročný, časově to bylo náročné, přesto jsme to všichni zvládli bez ztráty kytičky a velkou takovou třešničkou na dortu byly děti, které se zachovaly ať už na konci nebo na začátku školního roku báječně a nezaznamenali jsme žádné problémy s tím stíženým provozem a organizací obědů, takže i jim tímto prostřednictvím děkuji a tím bych to považovala pro dnešek za uzavřené. Takže nástřih a můžeme? Stříháme.
myslím, že všechno bylo řečeno. Děkujeme. Takže prostě to je retro. Ale to se vydrží dlouho, to by se já nevěděl.